Zdarec lidi, já vás vítám na kanále Digitální Reset. V dnešním videu si vysvětlíme pojmy jako jsou FOMO, JOMO a řekneme si, jak se nestat závislými na sociálních sítích, anebo jak se závislosti zbavit. Pojem FOMO a JOMO jsou poměrně novými pojmy, které vznikly poměrně nedávno. Vznikly s vývojem vlastně moderních technologií. FOMO znamená Fear of Missing Out, takzvaně strach, že o něco přijdeme. A JOMO je Joy of Missing Out, vlastně, že si užíváme to, že o něco přijdeme. Jsou to vlastně dva protiklady, který vlastně jeden je záporný, jeden je kladný. V průběhu videa si vlastně vysvětlíme, který co přesně znamená. Dáme si různý příklady a řekneme si, jak se z FOMA dostat do JOMA. FOMO se taky hodně používá v marketingu a pokud víte, co jsou vlastně storíčka na sociálních sítích, tak vlastně storíčka jsou jenom po dobu 24 hodin, což vlastně na uživatele dělá takovej nátlak, aby se na to storíčko podíval, zhlédl ho vlastně co nejdřív, aby byl mezi prvními, protože po 24 hodinách zmizí a už se vlastně na něho nikdy nepodívá. Taky si řekneme, koho FOMO vlastně postihuje úplně nejvíce a jsou to vlastně méně sebevědomí lidi, protože ti lidi, co nemají tak velký sebevědomí, si vlastně neuvědomují, že na těch sociálních sítích je hodně věcí fake. Podívá se spíš na to video a řekne si, hej, takhle nevypadá, měl bych se nad sebou zamyslet, ale on vlastně nevidí, co je za tím videem. Sebevědomí lidi si více uvědomují, že ty sociální sítě nejsou vlastně úplně tak reální a že ty vlastně příspěvky, co tam lidi přidávají, nemusí být vždycky pravé. Sebevědomý člověk je víceméně spokojený se svým životem a uvědomuje si tyhle rozdíly. FOMO taky vede k tomu, že lidi nedokážou být tak už moc produktivní a efektivní, protože vlastně myšlenkami jsou stále na sociálních sítích a potom vlastně se stává, že ta práce není úplně 100%, že všechno vlastně není dokonalý a vlastně výsledky v té práci jsou úplně nulový nebo vlastně úplně mizerný oproti tomu, jak by vlastně to mělo vypadat správně. Úplně vám rozumím, sociální sítě jsou vlastně navrženy tak, aby v nás probouzely co nejvíce dopaminu, což je vlastně hormon štěstí, který se v nás jakoby produkuje a na sociálních sítích je to vlastně způsobené tím, že dostaneme komentář, dostaneme like, dostaneme follow, dostaneme odběr, samozřejmě záleží na každé sociální síti, ale v každé se praktikuje tahle metoda, aby lidé se tam déle udržovali, zůstávali tam a více si na to navykli. FOMO vlastně je hodně způsobeno tím, že nám ty sociální sítě produkují vlastně ten lehký dopamin, který pro nás je v podstatě úplně zadarmo, protože můžeme sedět doma a získáváme mezi tím jakoby formu dopaminu v tom, že nám někdo jakoby lajkuje ty storíčka a takhle. Oproti tomu třeba, když udělám nějaký projekt, dotáhnu nějakou velkou práci, udělám něco významného, tak je to pro mě mnohem lepší forma dopaminu, než vlastně dostávat takhle lajky na sociálních sítích. Ale ten dopamin při vyložení síly na tom projektu vlastně mi něco stál a budu mít z toho mnohem větší radost a budu z toho více šťastný, než z toho lehkého dopaminu, co získám vlastně na těch sociálních sítích. Taky se to hodně využívá v marketingu, kde vlastně jsou časově omezené nabídky, slevy nebo nějaký limitovaný edice, znáte to, prostě limitovaná edice třeba pití nějakýho, že to je na měsíc, 2 omezené vlastně a vy si říkáte, že to musíte zkusit, musíte si to koupit, tak si to vlastně koupíte, utratíte za to peníze, protože tam je vlastně vytvářený ten nátlak na vás, že to je časově omezená nabídka. Oznámení, zvuky, vibrace, různé tóny, všecko, co nám přijde, má nějaký vlastně tón zvuku, který nás vlastně na to upozorní a během vlastně práce to pro nás může být docela špatný, protože nás to vlastně může rozhodit a už nemusíme být přesně tak jako úplně efektivními, takže určitě během práce doporučuji si zapnout nějaký třeba režim nerušit, vypnout si vibrace, vypnout úplně zvuky, upozornění a tady tyhle všechny věci, abychom mohli být vlastně maximálně úplně efektivní a mohli pracovat co nejlépe, aby nás nic vlastně nenarušovalo. Zvládání FOMO můžeme řešit několika způsoby. Samozřejmě jsou to úplně jednoduché věci, ale dokážou nám hodně pomoci. Je pro nás mnohem lepší zajít ven, než vlastně mít nějakou komunikaci online hovory, psaní a takhle, takže určitě doporučuji spíš chodit ven, pokud to zrovna jde a není zrovna nějak hnusně, tak určitě zajít ven, místo toho si volat s tím kamarádem, pokud je třeba z stejného města. Taky určitě super je vlastně zaměřovat se hodně na sebe,
preferovat nějaký vlastní cíle, zaměřovat se na nějaký velký projekty, který vás vlastně donutí k tomu, abyste méně scrollovali a prokrastinovali na těch sociálních sítích. Máme za sebou vysvětlení pojmu, co znamená FOMO, a teďka si zmíníme, co je JOMO a v čem jsou jeho rozdíly. JOMO, jak už jsem zmiňoval, tak je Joy of Missing Out, což vlastně znamená, že si užíváme to, že o něco přijdeme, neřešíme, co se děje na sociálních sítích, neřešíme, co se děje celkově v online prostoru, vůbec nemáme zapotřebí odepisovat třeba hnedka, nejsme vlastně navyklí na to, že bychom měli nějaký nutkání, sledovat všechny novinky, informace ze světa a celkového okolního dění a spíše si užíváme náš vlastně život, který je kolem nás. Samozřejmě to neznamená to, že přestaneme používat sociální sítě nebo internet celkově, ale spíše se zamýšlíme nad tím, jak je vlastně ty sociální sítě používat vědomě a tak, abychom vlastně zůstali v dobrém psychickém zdraví a správné fyzické a psychické kondici a aby to na nás nemělo nějaký třeba následky později. Jak už jsem zmiňoval u FOMA, samozřejmě je mnohem lepší, když se nám produkuje dopamin z těch lepších a vlastně větších věcí, na kterých vlastně vynaložíme nějakou práci a nějaký úsilí, než když se nám produkuje dopamin z nějakých lajků, komentářů a odběrů. To pro nás je lehkej a levnej dopamin. Jednoduše řečeno, méně digitálního dopaminu se rovná lepší život kolem nás a větší radost z něho. Samozřejmě nechci vám tady říkat, že internet je špatná věc nebo něco takového. Musíme myslet i na ty pozitivní věci. Internet vlastně nám přinesl hodně vlastně věcí, které nám v dnešní době dokážou ulehčit život. Může to být pro nás nějaká forma zábavy, forma vzdělávání, forma pobavení, anebo prostě nějaký komunikace třeba s kamarády, který nejsou úplně blízko vedle vás a mohli byste s něma zajít třeba ven. Takže určitě myslete i na ty pozitivní věci a nejenom na ty negativní, ale rozhodně používejte sociální sítě a všecko tady tohle v nějaké rozumné míře. Díky tomu, jak trávíme hodně času na sociálních sítích, máme častokrát zkreslené představy o tom, jak by třeba naše vysněná postava měla vypadat, nebo jak by měl vypadat náš protějšek vysněný a máme vlastně potom úplně zkreslené představy o tom, že to tak ve skutečnosti není a že na těch sociálních sítích například třeba ty holky vypadají úplně jinak. Hodně častokrát se stává třeba u holek, že se porovnávají s ostatními a potom vlastně se jim snižuje sebevědomí, můžou mít ty deprese, můžou mít ty úzkosti a je to mnohem pro ně složitější, protože si říkají, že na těch sociálních sítích vlastně ten jejich jakoby vzor vypadá mnohem líp a že má nějakou vysportovanou postavu, že má třeba úzký pás a takovýhle věci. Samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, je mezi tím plno triků, jsou tam nějaký filtry, jsou tam prostě stíny, jsou tam nějaký edity postupný, je tam prostě všecko udělaný tak zkresleně, aby na vás to mělo tady tenhle dojem dokonalosti, ale ve výsledku to tak vlastně ani není. Takže doporučuji se hodně zamýšlet nad tím, co vlastně berete jako skutečné a co vlastně může být třeba vymyšlené nebo nějak zkreslené. Teďka se pobavíme o tom, jak se dostat z FOMA a být vlastně více spokojený a spíše se dostat do toho JOMA. Dám vám nějakých pár tipů, nějakých svých rad a pobavíme si celkově o tom, co by vám mohlo pomoci ve svém životě. Prvním důležitým krokem je dostatečně silná vůle. Rozdíl samozřejmě nepoznáte ze dne na den. Je to dlouhotrvající proces, takže výsledky se dostávají nejdříve za měsíc. Druhý krok samozřejmě je super si uvědomit, že vám vždycky něco uteče a že nemůžete stihnout úplně vidět všecko, protože internet je mega v tomhle rychlej a každou minutou vlastně vznikne nějaká další nová informace a přemaže tu předchozí, takže minutu stará informace nebo zpráva už je vlastně stará. Například každý den na Instagram je publikováno 95 milionů fotek a videí a na Facebooku 300 milionů fotek. Další krok, který je super a pomůže nám vlastně k tomu, abychom se mohli zbavit toho FOMA a spíše přejít do toho JOMA, tak je rozhodně si správně nastavit nějaký oznámení, vypnout si vibrace, vypnout si zvuky, zapnout si režim nerušit, pokud zrovna děláte nějakou práci, kde potřebujete být efektivní a potřebujete se soustředit. Doporučuji úplně třeba dát i klidně telefon do jiné místnosti, pokud máte problém s těma vibracema a takhle. A stejně vás furt jako láká se na ten telefon dívat, tak doporučuji si ten telefon hodit úplně někam jinam, na nějaký místo, kam se vám vlastně nebude chtít chodit a budete vlastně pracovat, protože nebudete nad tím telefonem tak přemýšlet a nebudete mít stále nutkání se na ten telefon dívat. Super je si taky vyhradit nějaký čas sám pro sebe, nevěnovat ho vůbec nikomu, zamyslet se třeba jenom nad sebou úplně v klidu, v tichu
a přemýšlet nad tím, jestli náš drahocenný čas vlastně využíváme na maximum, anebo jestli ho zbytečně promarňujeme něčím, co vlastně nám ve výsledku ani nic nedává. Při přemýšlení je taky super si vzít nějaký kus papíru, tužku a zapisovat si všechny myšlenky, co mě během toho napadnou, nepsat si to do telefonu, protože by se mohlo stát, že bychom odvrátili vlastně to myšlení a šli se dívat na nějaký obsah vlastně na sociálních sítích, nebo že by nám přišla nějaká notifikace, takže telefon nechat někde vlastně mimo dosah náš, zamyslet se nad sebou, všecko si vlastně zapsat na ten papír a pak si to klidně přepsat i elektronicky, ale v tu chvíli rozhodně doporučuji si vzít jenom papír a tužku a pořádně se nad tím zamyslet. Taky rozhodně super je si nastavit nějaký čas offline, doporučuji si vynahradit nějaký čas každý den třeba, vynahradíte si ho na nějaký čtení, sport nebo zajdete s kamarády ven a zjistíte vlastně ve výsledku, že ten telefon ani tolik nepotřebujete, zbavíte se toho návyku scrollování na těch sociálních sítích a budete vlastně více produktivní a všecko vám půjde líp, protože už nebudete mít takovýto myšlení, že musíte jít scrollovat nebo že musíte někomu okamžitě odpovědět, takže určitě doporučuji zařadit každý den nějaký offline čas pro sebe. Rozhodně se naučte říkat ne. Pokud vlastně všem lidem budete na všecko říkat jenom ano, tak vlastně ve výsledku potom zjistíte, že váš čas, těch 24 hodin, co máte vlastně denně, tak většinu času vyplýtváte tím, že ho někomu darujete, protože po vás chce nějakou vlastně činnost vykonat, že chcete někomu pomoci, ale rozhodně se naučte říkat ne a neříkejte každému na potkání hnedka ano. Doporučuji si psat to-do listy, protože ty vám usnadní práci v tom, že už nebudete tak častokrát prokrastinovat a vlastně v těch chvílích, co nebude zrovna co dělat, tak vlastně sáhnete po tom to-do listu, uvidíte, že dneska si musíte třeba, já nevím, vyprat oblečení, nebo že si musíte splnit nějakou práci do školy, nebo že si potřebujete udělat nějaký domácí úkol, tak budete hnedka vědět, že nemáte čas na prokrastinování a budete dělat vlastně tu činnost. A pak třeba zjistíte, že na tu jednu činnost navazuje plno dalších činností a vlastně už ztrácíte ten čas na to prokrastinování na těch sociálních sítích, takže doporučuji si psat to-do listy a pokud někdo nevíte, co to-do list znamená, tak se určitě podívejte na video o time managementu, které je u nás na kanále. Nadpoloviční část populace pravidelně přidává příspěvky na sociální sítě. Překvapivé je, že nejpravidelnějšími přispívateli není nejmladší generace Z, ale lidé ve věku 30 až 44 let, což je 37%. Druhou věkovou skupinou jsou dospělí mezi 45 a 64 lety, to tvoří 34% část. Předposlední skupinou jsou lidé ve věku 18 až 29, 29% část. Poslední skupinou jsou lidé nad 65 let, což tvoří 9% část. Na tomhle obrázku můžete vidět graf, který znázorňuje používání nejpopulárnější sociální sítí na světě k dubnu roku 2024, takže ten graf je trošku starší, ale pro naše účely to bohatě stačí. Jak už si můžete všimnout, Facebook je úplně nahoře, pod ním je YouTube, Instagram, WhatsApp a TikTok. Na druhém grafu můžete vidět, které nejpopulárnější sítě se používají v České republice a jaké kdo v té věkové kategorii používá nejvíce. Z tohoto grafu vyplývá, že nejrozšířenější platformou v generaci Z je současně v České republice Instagram. Tak jo, toto je závěr dnešního videa, já doufám, že jste si video užili, nezapomeňte nahodit like a odběr, samozřejmě pokud byste měli nějaký dotazy, pište rozhodně do komentářů a ještě jednou děkuju moc, že jste se na video podívali. Mějte se krásně, zdarec!